Je tady poslední měsíc kalendářního roku 2022. Vítejte u sledování Tipsport rytířského měsíčníku, tentokrát u vánočního speciálu. A co vás čeká tentokrát? Předvánoční rozhovor s Adamem Kubíkem, vánoční přání od rytířů do celého světa a soutěž o hru NHL 23. Naše rodina si nějak na tradice úplně zakládáme, ale snažíme se dělat nějaký malý tradice, jako je se jít projít před večeří do lesa, udělat si trošku hlad na večeři a po večeři rozkrojeme jabko a lijeme olovo do vody. Asi se snažím ty dárky tak nějak koupit s předstihem a když vidím na internetu něco, co se mi líbí, tak to nakoupím. Většinou si nakupování užívám, protože se snažím někoho obdarovat, takže mi to dělá radost a jsem ten typ, který si rád zajde ty dárky koupit do kamenního obchodu. Já bych se přiznal, tak pyrotechniku moc rád nemám a ohňostroje, nejsem fanoušek ohňostrojů, ale tak někdy se rád podívám, ale že bych já pálil nějaký ohňostroj, tak to určitě ne. Takže asi takhle trávím na Silvestr. Za rytíře vám přejeme krásné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok. A veľa jos, nové let, visiem, priecik, vziem svet, som laimík, ja onoga. Good year, or gott nytt år. Merry Christmas and have a happy new year, everybody. Tak dárek většinou ty hokejový, takže brusle, hokejka a sbíral jsem hodně hokejových kartiček, takže i nějaký balíčky kartiček v té době. My best present when I was a kid was a hockey stick, one of the first ones, so yeah, hockey stick. My best present as a child was I got a computer, and I remember I got so happy. One of my best presents when I was a child, I was maybe 4 or 5 years old, I got a slot car racing track, so me and my brother would put the race cars in and you get to control them with the remote and I really remember that being a really great gift. Tak asi víceméně všechno, co tam máme, nějaký bramborový salát s kaprem a i kousek řízku si dám, takže záleží na co je chuť. If we can, we have to make 7 or 9 meals on table, but most common is like potatoes with chicken, maybe some other things. So everything what we can get, 7 or 9 meals. Christmas ham and of course the Swedish meatballs. We eat them every Christmas. For Canadian Christmas, we have turkey, stuffing, mashed potatoes and gravy. No a co by to bylo za Vánoce bez pořádných dárků? 3 z vás mají možnost díky soutěži v tomto měsíčníku vyhrát hru NHL 23 na herní konzoli PlayStation 5 nebo Xbox Series X. Stačí do komentáře v tomto videu dát fotku s nějakým dárkem s rytířskou tématikou a čekat na vylosování, které proběhne 2. ledna. Z tohoto měsíčníku už je to všechno. My se na vás budeme těšit zase v novém kalendářním roce 2023. Přejeme příjemné svátky a šťastný nový rok.